Jakub Zemaník ovládl závody, trval se na mistrovství republiky v přesplním běhu, tak jakoby jak moc těžké to pro vás dneska bylo? Tak já jsem se snažil od začátku nějakým způsobem kontrolovat průběh závodu, takže jsem si začal trošku vlažněji, ale potom už jsem se dostal na čelo a de facto jsem si kontroloval ten průběh. Asi prostě ke konci jsem se odtrhl a Jirka už nestačil na to zareagovat, takže jsem si dobil pro titul a mám z toho radost. Právě, že vy jste v tom závodě byl hodně aktivní, převážnou část to odtáhl, tak nebál jste se trošku toho Jirkyho mláče, že přece v tom závěrečném okruhu by vás mohl ještě víc potrápit, nebo jste si věřil na to závěrečné? Já jsem si věřil, že i když jsem jako to většinu té trati táhl, tak jsem měl dostatek sil na to, kdyby Jirka se snažil nějakým způsobem nastoupit, a prostě myslím, já jsem na to sílu. Já jsem pak vlastně poprvé nastoupil a Jirka už na to nestačil jakoby odpovědět. Takže ten průběh hodnotím dobře. Že... Jak vám ta trať sedla oproti třeba loňsku, kde to bylo hodně kopcovitý závod, tam se vám to moc nelíbilo, tak jak to bylo letos? No, je pravda, že ty kopce byly loni náročnější, letos to bylo mírně zvlněné, za to bylo víc bahna, ale až to mi zas až tak nevadí. A jaké jsou vaše cíle směrem k evropskému šampionátu? Tak jak už jsem říkal, běžím posledním rokem v kategorii do 23 let, takže vylepšit to moje dosavadní maximum, což je 15. místo. Tak děkujeme, hodně štěstí. Děkuju.